Co se zavál. Má to 14 milionů views, tyhle, to se takhle chytne internet hnedka ničeho. I am losing my mind. Can someone tell me which way he's facing? Na jaký směr, jakoby... Tak to, co jsem viděl, tak to vypadá, že se houpe... This way. And he's on it like this. Oh no, and I'm still a little bit confused. His feet are straight out. I'm 100% right. I'll bet you $500. Jakoby, takhle to vypadá, že má nohy prostě jakoby vepředu, zády k nám, a když se na to zadíváš, tak jako je. Jo, je zády. Když má tady kolena a ohýbá je, že ho natahuje dopředu. Teď vidím oboje, jakoby, dívej, to tě natáh dopředu, dozadu. Předu, dozadu. Dopředu, dopředu, dozadu. Dopředu, ale tady to nějak úplně hackuje tady to. Čelem k nám, ale hovno, to já vůbec nevidím. Čelem k nám, ale hovno. Teď já nevidím, hoši, to já fakt to nevidím. Já vidím, že je čelem k tomu baráku dopředu. A hýbe nohama dopředu, dozadu. Dozadu, tady má kapucu vzadu. Tady má takhle ruku teď, dívej. Ruku má tady. Tady má nohy dopředu, čumí tam dopředu a má tady kapuci. Čelem k nám, co budeš, cože, Hrší, vole. K nám, ale když má... Já to nevidím, to, co vy, teda. Já vůbec nevidím to, co vy. Kouká jakoby na nás. Hoši, jak může teď koukat na nás? Teď v tuhle chvíli má nohy tady, tady má kolena, směřujou tam. Teď se zhoupl, tady čumí furt. Teď natáhl nohy, skrčil nohy. Natáhl nohy dopředu, skrčil dozadu. Normálně dopředu, dozadu, ne. Já vidím oboje, já ne. Já ne. Ale ty týče to neví, já to fakt nevidím. No tak hovno, já k nám, já už to vidím. Já to fakt nevidím, sorry. Je čelem k baráku, podle mě. Je tady divná ta tyč, ale... Že já to nevidím. Hoši, kdyby byl čelem k nám, tak proč by házel nohy za sebe jak dement? Teď tě zatýčí. Teď je, vole... A jo, ta tyč... Je čelem ke kameře. Jak to? Vyhází před sebe, on je šikmo. Já to nevidím, kámo, furt. Iv, jak jsi to začala vidět? A jo, ty pičo, to je jakože takhle. On čumí sem. Tady teď čumí sem a nohy má sem. Jo, tam haluzijou tady ty tyče, prostě tě haluzijou, že jakoby to je vál, ale hochu. Ale ne, je to fakt vál, hochu. Je to fakt vál. On prostě si ho úplně tady v klidu natahuje, no. Ale zase se pojďte pojat na tu druhou stranu, zkuste tu druhou stranu, jakoby se podívat, aspoň trošku zkuste si jakoby představit, že on se houpe zády k nám a tohle neřeš, prostě ty tyče, a vypadá to tak, rozumíš? Jako jde to vidět i tou druhou stranou. A on se houpe jakoby šikmo, no to je takhle, jakože. On se houpe tady odsaď, sem, takhle. Ale když se zadíváš, to vypadá normálně takhle, ochu. I taky, je to valba, ochu. V komentářích dobrá hádka pod tím videem, lidi se nejdejte, však to je úplně normální. A to vidím čelem, protože vy vidíte snad něco jiného, než se houpe čelem k nám, jo. Jde to vidět, jde vidět oba pohledy, jakoby. Teď je za tou,
tyčí, teď jde sem, jasný, ale jde to i takhle zprava, jde to i takhle zprava. Chápeš, jde to jakoby, něco tady haluzuje a jde to i zprava, no má se houpe tak, jak říkáte, protože je to takhle a pš, pš. A jde to vidět i z druhé strany. Dívej, teď to vypadá, že je zády prostě a svíští si tamhle dopředu. Chápu, hochu, jak to vidí, jde to v oboje, hochu. Nebudu to zastavovat, to představ. Já to vidím, už když vidím, že valí dopředu, tak to vidím celou dobu dopředu. Ale můžeš si aj říct, že je zádama a hází nohama dopředu před něj. Teď si můžeš říct, že prostě hází nohama dopředu před něj. Ono se to zastavuje samo, on to je krátký hrozně. Už vidím v oboje. Chápeš? To vypadá, že hází nohama dopředu, ale já to je dobrý, jo. Když to vidí jinak podle toho, I bet 100 cash. To vidím tak chvíli tak, no ale houpe se normálně dopředu, jakože. Furt vidím, že je k nám, no jde to vidět i z druhé strany. Tady mám nějaký náčrt profesionální. On se houpe takhle. Tady odsaď prostě takhle, že jo? Ne takhle, ale jde vidět i to vlevo. Jde to vidět. Jde, když se zadíváš, tak fakt to jde vidět i, že to vypadá jak to vlevo. Jestli se tam hádají. Ještě ukáž, koukni na to. Ono to prostě, ono to vypadá, že je zády, a pak pochopíš, že to je... Ta tyč tě zhaluzuje a jede to takhle. To nejde teda, to teda ne, vole. Tak třeba máte ty vole fucking nej brain, třeba to ne každému takhle jde vidět. Mě to jde vidět teda v obě možnosti teď. Teď nehádejte se, prostě vole, nemáte se důvod hádat, vy kokoti se taky pohádáte kvůli všemu, vole. Jiný názor a už je to v piči, vole. Jde to vidět, ochu, v obouma směrama. Jde to vidět. Na jednu stranu to jde vidět tak, ale na druhou tak. Tady ten směr, ale i tady ten směr, to vypadá na halus. Vidím jen jeden, já vidím oba. Teď jsem se třeba tak zhaluzil, že jsem zase neviděl ten druhej. Teď jsem se třeba tak zhaluzil, že jsem viděl jenom ten druhej. Víš co? Teď jsem měl takovou haldu v palici, že jsem viděl vole jenom ten jeden. A říkal jsem si, kurva, on je fakt zády. Teď jsem měl fakt haldu zase, ochu. Že ten druhej není, ale jakoby... On se houpe skrz ty tyče, teď je vzadu, ale ono to vypadá i jakože, cože, tak to je jedno. Je to jenom halus, no, já vidím jeden, já vidím oba. Až si to musíte vidět, ten druhej, neserte mě. Já vidím oba, vole, ale tenhle je správný, houpe se normálně dopředu. Teď zase nevidím ten druhej, jo, teď zase jsem viděl jenom dopředu. To je valba jak prase. Dobrá mama, vidím. Jo, už to vidím. Jak to, že než vám to zapne? Představ si, že teď má tady nohy. Zkus si to nějak, já vám to zkusím nějak zavalit do hlavy. Víme, že se valí dopředu, ale teď ber tak, že má tady záda a houpe se směrem tam. Prostě hů a tam. Hů a tam. Zkus si to nějak zavalit. Jej. Teď natáhá dopředu, tam víš co, dopředu. A teď zase to vidím naopak, hochu, pevně přeskakuje fakt v mozku, jak když... Fakt jak kdyby mozek úplně nepobíral chvilu a najednou halus vidím dobře a najednou najednou valba, hochu. Zajímavá valba. Jakový kokotiny, vole. Hrozná halda, zajímavá halda, no. Ale dokážu se zhaluzit v hlavě, že je čelem tam k tomu. Dokážu si to zhaluzit v hlavě. Hej, lidi, kurva, to musíte každý vidět, oboje. Střih, to je úplně jedno, to vůbec neřeš, ten střih, dívej, a i teď to je. Teď ho vidím dopředu, teď už to vidím dopředu. A stačí, kámo, když si to přetípnu v hlavě. Jo, no, teď ho vidím, vole, čelem dopředu, že natáhl, teď nohy dopředu, dozadu. A teď zase ne, hochu, dobře mě to přeskakuje, úplně to přeskakuje v palici. Dívej, tady vidíš skrz ty tyče, dívej, vidíš skrz, ale ono to vypadá i... Ta tyč je před ním, jestli to vidím dobře. Dívej, ta tyč je furt před ním. Ona tam sice není vidět, ale ona je furt před ním.
Vidíš to? A kdyby byl zády, tak ji překryje, jako by kdyby se valil za tu tyč. Je jenom zády. Není zády. Ta tyč je jakoby před ním nasvištěná a on se houpe mezi tím, jakoby. Je zády. Není zády! Není zády, ty vole! Je zády. Není! Takhle to není. Takhle to jde vidět. Protože si to udělá, že to je zády, tak je to pínis. Takhle se houpe. Takhle, dívej. Solution ke kameře se houpe. Tak doufám, že to nějak ukáže, vole. No, říká secret is watch the bar, sledovat... Dívej, ono to je bokem, jakoby trošku toho, rozumíš? A teď vám to pustím bez jakýchkoliv dalších věcí. Dívej. Malý dopředu, ale... And he's on it like this. Oh no, and I'm still a little bit confused. His feet are straight out. I'm 100% right. Nečelem k nám normálně úplně, ale dokáže mě teď zase přepl mozek. On opakuje jak idiot, ale to jsou fakt takový přepínáky, že najednou vidíš, vole, že valí na druhou stranu. Fakt to jde udělat. To dobrá halda, dobrá halda. To jo, to děcko se tam šlo jenom zhoupnout. Hoši, to dítě, ten chlap, ten kluk si tam prostě šel jenom zhoupnout a rozjebal celý internet, celý svět. Věřím, že v hospodě si dají týpci kvůli tomu normálně do držky. Zmlátěj se, ty vole, nadaj si, nebudou se spolu bavit půl roku. A týpek se šel jenom takhle před Vánoci v klidu pohoupat, když sněžilo na Hompačku, ty vole. Já chtěl mít jenom chvilku pohodičky a tam už se lidi sázejí na netu, si vole banujou, dávají se do držky, reportujou se, ty vole. Teď týpci po ulicích na Silvestra budou zahánět houpačky a z dálky to točit, vole, jak to vypadá, to je masakr.